Dobré ráno, dobré odpoledne, dobrý večer, dobrou noc. Záleží na tom, kdy si tohleto zrovna pustíte. Doufám, že se vám všem daří dobře. My jsme tady měli hodně vody, hodně deště. Vlastně západ Queenslandu je celý pod vodou a podle zpráv asi 1,4 miliony ovcí se někde utopilo. No a skot, kravičky bohužel taky. A hodně farmářů přišlo na mizinu. A podle nejposlednějších zpráv tady pršelo taky hodně. Já pořád říkám, dejte mi vodu. Myslím jako vodu nad oheň, jo? Protože když oni tady jsou extrémní počasí, extrémní klima, takže buď je velký horko a sucho, což znamená potom požáry samozřejmě, že ano, to už jsme tady taky měli. A nebo prostě je hodně vlhko, horko a z toho potom vytvářejí bouřky a velké deště. Takže jsme tady měli spíš ty bouřky a ty velké deště. Napršelo nám tady hodně za posledních pár dní. Jsou tady nějaké místní povodně a manžel trčí v Brisbane, což je 400 kilometrů na jih. Protože taky Bruce Highway, čili hlavní dálnice z Brisbane sem je taky v mnoha místech zavřená, protože tam v podstatě jsou rozvodněné řeky pod tím. Pokud jde o farmičku s makademiemi, tak ta je taky tady hodně mokrá. Zrovna tam máme kamaráda, pracovníka, který nám tam rovná stromky, protože stromečky tím, že je hodně mokro a hodně byl taky vítr, tak stromečky se hodně naklánějí. No ale to se dá všechno zvládnout. Možná mi tady do toho bude, já nevím, jestli uslyšíte trošku v pozadí nějaký zvuky, to tady chodí psy. Belinka si tady hraje s míčem a taky mi do toho možná budou pískat co to je medosavka modrolící, což je takový větší ptáček, který si tady usmyslel, že si udělá hnízdo na jednom ze stromů před verandou. A to bylo taky zajímavé. K tomu mu asistovala, nebo tomu páru, asistovala celá rodina. Takže tady bylo asi 8 medosavek. A všechny asistovali, když se stavělo hnízdo. A potom taky dohlíželi na to, když se nakladla vajíčka. No a teďka s tím velkým deštěm, já jsem se divila, protože jsem si myslela, že možná medosavky by seděly, že jo, na hnízdě. Třeba konipasové sedějí na hnízdě, ať na ně praží sluníčko, nebo ať na ně prostě padají kroupy, to je jedno. A on bude sedět na tom hnízdě a neopustí ho. Ale medosavka, ta si odletí a já jsem si říkala, jak je možný, že ty vajíčka to nevymilo. Protože ten déšť byl opravdu jako velký. Hustý. A vítr byl velký. A včera byla velká bouřka, že se třás celý dům. A medosavky tam byly zase dneska ráno a byly tam asi 4. A oni definitivně mají takový období, kdy třeba tady budou ráno a pak zase přilétávají asi, já nevím, jestli krmějí ty už mláďátka, nebo jestli tam přetáčejí ty vajíčka, nebo co tam vlastně dělají, ale jsou tady prostě v určitou dobu. Potom zase odletějí, pak zase mají trošku pauzu, no a pak zase přiletí a zase dále na té svý líhni tam pracujou. Takže takový zajímavý. No, u ptáčku zůstaneme, protože jsem dneska chtěla vám něco přečíst. A to je zase z mládí, když jsem napsala vlastně povídečku takovou malou a jmenuje se Skřivánkův dar. Budete vědět, že už je hodně stará, protože tam píšu o velice studeném březnu. A studený březny už u vás asi nejsou, že jo? Takže říkala jsem si, musím to ještě do toho března nacpat, protože dneska je vlastně 30. takže ještě je březen.
Aktuálně už to moc nebude, protože vím, že u vás už je jaro. Ale když jsem si tím tak pročítala, tak jsem si říkala, to je zajímavý, tak buď jsem se, co by jako literálně vůbec nevyvinula od svých asi, nevím, v kolika jsem to psala, když mě bylo 1978, tak to mě bylo 17. Takže když jsem to psala v 17, tak jsem se buď literálně vůbec nevyvinula do dneška, když je mi 64, a nebo už jsem byla tak vyvinutá, tak převyvinutá, že už jsem se tam vyvíjet nemusela. Ale když si to tak čtu, tak si říkám, jo, je to naivní, je to sladounký, ale je v tom pořád snaha, ne snaha, ale je v tom pořád to, jak vidím svět. Takže já ten svět pořád vidím stejně a vidím pořád kouzlo v přírodě, kouzlo v každém tvorovi v přírodě. Skřivánky jsem měla nesmírně ráda, nesmírně jsem je milovala, když jsem byla v Čechách, když jsem tam žila. A tak nějak vždycky jsem měla pocit jednoty se vším. Takže to se nezměnilo. Jako nemůžu říct. To nemůžu říct. Takže vám přeju pěkný poslech. Nebudu to protahovat. Tady to je. Takže se to jmenuje Skřivánkův dar. Byl březen. Nesmělé mlhavé slunce si pomalu rovnalo zimním spánkem pomačkané šatečky a váhavě vykukovalo zpoza těžkých, olověně šedých mraků. Brodím se mokrým sněhem, hlavu schovanou v límci. Bráním se vzhlédnout. Svět kolem je ještě tak bezútěšný. Holé větve stromů se v prosbě vzpínají k nebi. Místo milosti jara však přichází jen výsměch. Výsměch ledového vichru. Nespoutaný a divoký se prohání po zasněžených lukách. On, zimní vládce, ještě nesložil své žezlo. Stromy úpí pod váhou jeho královského hermelínu z ledu. Však hle, tady jsi, blídná zvěstovatelko jara. Ustrašeně se krčíš ve sněhové jamce, skláníš hlavu v bílém čepečku ke svým pocuchaným, zimomřivě schouleným lístkům. Prostá jako písnička a něžná, něžná jako můžeš být jen ty, má Sněženko. Ano, je statečná, ale ne sama. Ještě jeden bojovník zvěstuje odchod zimy. Přiletěl zdaleka, malý tmavý poutník, aby opět zaujal své místo na přední stráži jara. Jeho písnička radostná a milá tryská z hrdelka drobného umělce k oslavě slunce. Večer, kdy my lidé odpočíváme v teplých bytech, probíráme své každodenní úspěchy a mrzoutíme se nad neúspěchy, jsme z toho nebo onoho důvodu otrávení, smutní a nebo i radostní a jen občas zaslechneme prudčí zaskučení větru venku, zapomínáme na statečného rytíře našeho jara. Zapomínáme na drahého zpěváčka a obtížení svými starostmi se bráníme jakékoliv myšlence na něj. Nevíme, že on sedí venku, zimomřivě skrčený v tajícím studeném sněhu, vystaven nemilosrdnému větru a mnoha jiným nebezpečím. Proč si sem přiletěl tak brzy, malý obětavý ptáčku? Proč si se vystavil útrapám dlouhé cesty a chladu u nás? Letím za sluncem, za světlem, za láskou. Máš pravdu, to všechno si nám přinesl na svých perutích, měj náš dík, skřivánku. Po studené noci přichází další chladné jitro a s ním nesmělé zakalené slunce. Blizoučko u něj se třepetá malý tmavý bod. Ptačí srdéčko radostné a plné života nachází stále krásnější trylky
pro svou píseň lásky, která pomalu probouzí k životu slunce, zemi, stromy i vodu. A my, opět ponoření do svých problémů, si stačíme sotva všimnout, že stromy navlékly svatební šaty svých květů, že vše dýchá příchodem mileneckého jara, že slunce stále stoupá, louky voní, ptáci vyvádějí mladé, učí je létat a vedou k samostatnosti. No a tehdy s nelibostí zjišťujeme, že doby dovolených končí, děti opět chodí do školy a oblohou se myhla první šipka odlétajících husí. Také teď vede má cesta polem. I ty odlétáš, milý skřivánku, nebojíš se té daleké cesty? Letím za sluncem, za světlem, za láskou. Tedy zůstanu opět sama. Obloha potemní, liják a vichr budou rvát listí se stromů a já už neuslyším tvůj milý hlas. Je mi smutno, skřivánku, s tvým odletem jsem prázdná, studená jako louky v listopadu. Tvá cesta je dlouhá a nebezpečná, vrať se mi. A tehdy, kde si zvysoka, zazní ještě posledních několik trilků jeho písničky. Nejsi sama, nechávám ti tu dárek, vám všem. Já se vrátím a když ne já, přiletí jiní. Je nás moc. A teď s Bohem. Letím za sluncem, za světlem, za láskou. Buď zdrav, skřivánku, a díky. Díky za tvůj dár veliký a krásný. Díky, že jsi nám tu zanechal svou radostnost, vytrvalost a nezdolnost. Díky, statečný poutníku, za tvé srdéčko plné těch nejkrásnějších písniček. Kéž bychom i my na naší cestě za naším sluncem a naší láskou měli tolik odvahy, skromnosti a obětavosti jako ty. Ty, drobný obyvatel našich polí, si nám příkladem. Příkladem silnějším než leckterý z našich velikánů. Díky, skřivánku, za tvou lásku. A zazvonil zvonec a pohádky o skřivánkovi je konec. Tak. A je toho konec vůbec, protože tam, kde jsem chodila, tam, kde jsem se dívala na ty louky krásné, to bylo mezi Libercem a Ostašovem, tak tam teď stojí velká obchodní střediska, silnice, kruháky a podobně. A z přírody tam zbylo pramálo. Ještě nějaká pole tam nebo louky tam jsou, ale ty jsou kus dál. Tak si musel skřivánek asi najít jiné místo. Doufám, že těch polí a luk bude v Čechách ještě dost, remízků a podobných krás přírody, kam se skřivánci mohou každoročně vracet a potěšit vaše srdce svým zpěvem. Takže já se pro teďka loučím, mějte se krásně a zase brzy, nashledanou, naslyšenou.